16. února proběhl již 13. městský ples. Ten je v Chrastavě velkou událostí, na jehož přípravě se podílí řada dobrovolníků. Málo kdo si uvědomí, kolik práce dá připravit výzdobu a taneční sál, respektive prostory školní jídelny, protože klasický sál na pořádání takovýchto akcí v městě chybí. Pojďme se podívat do dílny, kde se vyrábí dekorace na ples. Kromě členek dámského klubu a dalších dobrovolnic se na výrobě dekorací opět aktivně podíleli i členky klubu Pohoda z domu s pečovatelskou službou. Je ta práce náročná? Ne, není, je to zábava. Je to zábava. Já na dlouhý chvíli zabaví. Dámy a pánové, s moderátorem Davidem Jelínkem ples společně zahájili místostarostka města Zita Václavíková a starosta Michal Canov. Přeji vám hezký dobrý večer. Zdravím vás na 13. plese města Chrastavy. Takže od roku 2006 každý rok jsme zde a ono to letí už rok 2018. Tak si všichni ten ples užijte. Po úvodních skladbách se na předtančení předvedl mladý pár Monika Martinů z Chrastavy a Jan Kolařík z Hrádku nad Nisou. Spolu se vytančili v roce 2016 výkonnostní třídu B a v roce 2017 na mistrovství republiky ve standardních tancích obsadili 4. místo. Na letošním plese předvedli ukázky klasických a latinsko-amerických tanců. Dámy a pánové, začíná módní přehlídka modelingové a umělecké agentury Reas Agency. S tou přijela chrastavská mis České republiky 2002 Kateřina Průšová, jejíž přehlídky máme u nás v poslední době možnost vidět i například při chrastavských slavnostech. Předvést letošní modely přijeli kromě ní Linda Urbanová, finalistka České mis, finalistka světové soutěže Top Model Andrea Kolářová a modelka roku Nela Krásná. Sledujete exkluzivní módní přehlídku modelingové umělecké agentury Reas Agency. I když dámy prošel, až zátky přičíst, já chtěl bych být tím listonošem, nebo jsem si jist, bude v očích mít úžas jak Alenka v říši divu. Odmítli můj telegram a řekli, že poslat jej není dám. Adresa schází a celý den přemítám o dívce neznámé, proč už se dávno neznáme, snad adresu najde poselství. A jak se vám ples zatím líbí? Velmi. A co jste říkala na modní přehlídku nebo na přetančení? Krásný, ano, je to příjemný zpestření. Co jste třeba říkala na modní přehlídku nebo na přetančení, líbilo se vám? No, úžasný. A vybrala byste si třeba nějaký model? Kdyby mi to manžel zaplatil, proč ne? Zaplatil byste manželce? Manželce vždycky. A jak se vám líbilo přetančení a přehlídka? No, přetančení bylo úžasný a o přehlídce nemůžu před manželkou mluvit. Líbila se mi, ale určitě by si chtěla něco koupit, tak abych ušetřil. Modní přehlídka se mi líbila moc. Mně se teda vždycky líbí modní přehlídka. Když jí dělá Kateřina Průšová a dneska se mi líbila obzvlášť, neboť i další ty modelky byly vynikající. Modelky líbily se vám? No určitě.
100% ano. Vybrala byste si třeba nějaký model, co modelky předváděly? Určitě bych si vybrala nějaký pěkný kožíšek, by se mi líbil. Ty kožíšky a tadyhle to bylo hezky. A jak se vám líbilo přetančení? No tak ty děcka byly naprosto skvělý. Já mám pocit, že s dětským přetančením to bylo asi to úplně nejlepší na nejvyšší úrovni, co jsme zde kdy měli. Přetančení bylo úžasný. Já jsem ho volně neviděla letos poprvé a byly kouzelný ty děti. Přetančení bylo fajn. Jsem tady od začátku vlastně po 13. a je to pořád stejný, je to pořád stejně hezký. Takže, chodíte rád? Chodím rád, spokojenost. Mně se tady líbí moc, jako každý rok, ano. Co mají lidi nejvíc zájem? Klasicky bílé víno, rozlejvané i v sedmičce kvalitní a pivo. Kapela Septima nehraje městský ples poprvé a mohli jsme ji přivítat i na jiných akcích města. Pokolikáte jste v Chrastavě? Už asi po čtvrté. A jak se vám třeba líbila modní přehlídka nebo přetančení? Jako každý rok to pěkný. A vybrala byste si třeba něco? No tak pokud bych schodila těch 20 kilo, tak možná i ano. A jak se líbilo vám přetančení? Já bych si vybral nějakou tu modelku takhle. A vy byste si vybrala nějaké oblečení? Určitě tam bylo spoustu krásných těch dlouhých společenských šatů, takže tam bych si určitě mezi nima vybrala minimálně dvoje. Roztančenému sálu nevadil ani problém s výpadkem proudu, kdy si všichni zbytek skladby dospívali. První číslový herní je číslo 24. Slosování vstupenek patří tradičně k městskému plesu. Na cenách se podíleli kromě pořadatele města Chrastava také sponzoři, kterými byli restaurace Gloria, Salon Trézor, Odpady Číma a květinářství Zahradníková. Městský ples by nebylo možné uskutečnit bez velkého úsilí organizátorů, zaměstnanců školní jídelny, společenského klubu, některých zaměstnanců města i dalších dobrovolných pomocníků. Všem patří poděkování s přáním příští spolupráce.